Dobrý den, přátelé. Mníšek pod Brdy je nádherné město, které se nachází 27 km jihozápadně od Prahy na úpatí Brdského hřebene. A přímo tady, v perfektní lokalitě, mám pro vás rodinný dům 4+1 s atraktivním pozemkem o velikosti bezmála 2000 metrů čtverečních. A s tím už se dají dělat opravdu zajímavé věci. Tady se prostě budete cítit jako doma. Menší rodinný dům je vhodný nejen k trvalému bydlení, ale velmi dobře poskytne novému majiteli také prostor k rekreaci nebo víkendovým pobytům. Komu by se zdal pozemek veliký, je možné jej rozdělit na dva menší a může tak sloužit jako velmi zajímavá investice. Malebné náměstí v dosahu několika minut dokresluje celkovou atmosféru příjemné a klidné lokality s veškerou občanskou vybaveností. Přijeďte se sami přesvědčit. Here I am, I'm giving all I can, but all you